Děti všeho věku se v sobotu 25. června nemohly dočkat podvečera, kdy byla otevřena stezka tradiční strašidelné bažantnice, kterou pořádá město pro všechny příznivce pohádek a strašidel. Zájem o tuto tradici je rok od roku vyšší. Strašidla přivítala nejen návštěvníky z Bělohradu, ale i z blízkého i dalekého okolí. Vstupné bylo jako vždy dobrovolné. Pro děti byla připravena soutěž ve sbírání razítek na kontrolních místech. Povedlo-li se jim najít všechna razítka, čekala je na konci stezky odměna. Tak letos máme 5. ročník, účastní se nám 137 strašidel, 40 druhů strašidel. A nápad, jsme si sedli v práci a prostě nás to napadlo, že bychom něco mohli udělat pro děti. Celá trasa strašidelné bažantnice byla dělena do dvou částí, do části pohádkové a části hororu. V pohádkové části na děti čekaly postavy z Mrazíka, Víly, Karkulka, Dlouhej širokej a Bystrozrakej, ale i například drak, který se snažil sežrat procházející děti. Na jednom rybníčku jsme mohli vidět vodníky a na jiném piráty. Byla k vidění strašidla hodná i děsivá. Některá se snažila ponaučit děti. Já tady nestraším, já tady jen tak čekám na počestné, abych jim ukázala, co se může stát, když někdo spadne na řebík. Po celou trasu jsme mohli potkávat cedule s popisem strašidel nebo s varováním, jako například pozor, některá strašidla jsou plachá, čarodejnice nebezpečí polibku, nekrmte strašidla nebo i denní menu kanibalů. Jednou z posledních postaviček před vstupem do hororové části byl krteček. Já děti nestraším a když se mně podaří nějaký dítě rozbrečet, tak jako jsem z toho trošičku smutný, protože jsme ještě tady v ty pohádkový sekci, ten horor začíná tam, ale třeba se časem přesunu do ty hororové fáze a budu děti strašit a budu je tady dávat do ty díry a když budou brečet, tak já se budu radovat a to budu hororový krtek. V hororové části strašidelnost začala gradovat. Lidojedi nabádali k osolení a radili, jak nejlépe připravit člověčinu. Všude byly poházeny ohlodané kosti a vzduchem se nesla vůně grilovaného masa. No tak hlavně se musí pořádně osolit. Oni se nám totiž nesolej. A když se nesolej, tak blbě chutnaj. Jseš osolená? Výborný. Pokračuj k měřáku, maminka taky, tam si hezky naměříme a spapáme. Nejen lidojedi, ale i šamani předvedli procházejícím své tance. Odvážnější děti se mohly podívat do samotného pekla a posadit se na klín Luciferovi, nebo projít strašidelnou hrobkou upírů. Na konci cesty nejodvážnější čekala odměna, občerstvení a produkce hudby pro utišení bojácných a jako odměna pro statečné. A už si nás tady bylo fotit, ježišmarná! No a ty zlatáček do kasičky. A bez peněz ho chodíte. Bažantnice sklidila neskutečný úspěch, navštívilo ji kolem 7 000 lidí a již nyní jsme zvědaví, co si pro nás připraví strašidla příště. Pro naši televizi Petra Hanušová.